To si děláš strach! Ježiš! No. Jajajajajaj. Dobre, no pojďme, můžeme jíst? Tak jo, můžeme jíst. Počkaj. Ne, jíst nebudeme. Dobrou chuť. Najde mok. Tak ho jsem ho tam hodil dřív. Dobré. Jo! Teď koukej. Dáme tam. Mušketa i Dart Goblin, bum. Všechno dolů. Ty jo, on zase utek. Dobře, to už zabij ho. Dobrý. To si... To ne! Klan Battle jsou tady. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další útočení, další rojálko pochopitelně, protože to máte rádi a dneska jsem tady s dalším youtuberem, přesně jsou tady dva youtubeři, jenom jeden je trošku zaneprázdněnej. Máme tady teda Petkola, ale toho důležitějšího hosta, ten na nás čeká na druhý... Petkole, nebuď tam mě zlej. Oh. Ten druhý host tady na nás čeká na druhé straně. Teď jsem chtěl říct republiky, ty jsi tady ze Slovenska, já se omlouvám, ale vítám tě na kanále Falené. Vítám na tomto kanále profesionálnom, já jsem z takého amatérského kanálu, takže jsem rád, že jsem zavítal na takýto rozšírený profesionální kanál YouTubeový. Cítím se tu jako varaj. Prvně pochopitelně, no to musíš, to naše komunita tě ráda přivítá. Na kartě tady máte někde Falenovou kanál, takže tam skočte, mrkněte, dejte mu odběr a... Petkolovo určitě taky, Petkol by byl smutný, že jo, jako vždycky. Tak, prvně, co tady máme na plánu, tak já budu točit video na svůj kanál, potom Falen zase natočí na svůj kanál, na jeho kanál. A v obou vlastně videích si otevřeme Clan Battle čestky, která, jako my jsme ji nazbírali teda... Nevím jak Xart, ale ten to měl rozhodně taky strašně rychlý, ale náš klan to nazbíral opravdu za pár hodin, takže... Já keď jsem zapol hru, tak už bylo 8 z 10 čestek, takže jsem musel rychle zahrát nějakou hru, aby jsem to stihl aspoň otvoriť. No právě, no. Hele, co se tak koukám, lidičky, Fallen k nám přišel do klanu, má necelých 5000, má 4900 teda pohárů, a jak na to tak koukám, tak nám se průměr zvýšil asi o 1000 pohárků, co přišel. Takže děkujeme a momentálně jsme s tebou 27. v Česku. Jakmile odejdeš, tak budeme nějaký 50. zase, takže bude smutný období. Boost zadarmo, co vás nabustil. To víš. Já tady otvírám tu Clan Battle čestku, máme 1600 goldů. Legenda hype. No, hype jak svině. Legenda hype, no. Legenda hype. Bomb Towerka, Dart Goblin, Valkyra. Tombstony, tak teď musí padnout ale samý komonky a potom epiky a potom legenda a to se asi nevejdu. Aha, rarky. Takže teď padly všechny rarky, legenda nebude. Máme, už padly epiky, bude. Máme tady guardy a legenda, počkej, tak legenda Goblin Gang, tak jo. Já jsem minule dostal legendárnu minul hordu. Jeden kus. Jeden kus. Tyjo, jako dostal jsem 250 Goblin Gangu, takže můžu jít Goblin Gang na 11, no, takže... Dobré, já mám méně, já mám ba na 10, tuším Goblin Gangu. To je ostuda. Tak já jsem trápo, víš, tak trápne to mám ty karty. No jo, co se dá dělat s tebou? Hele, lidičky, jsem vás oslovil takhle. Máme připravený nějaký deky, když spolu budeme jít proti nějaký náhodný dvojici z úplně jiného klanu. Pravidlo teda bylo, aby jsme postavili takhle, pravidla Clan Battle je dost možný, že to ještě někteří z vás neznají, ale jsem si 100% jistý, že už to znáte všichni. Jde vlastně o to, že se bojuje 2 versus 2. Jsou dva lidi, kteří musí být... Na zdraví. Na zdraví, ano, Petkole. Jsou dva lidi, kteří musí být v jednom klanu. A potom se hraje, bohužel, my jsme si původně tady s Falenem mysleli, že se hrajou i friendly, že prostě, že bychom si dali třeba já s Petráčkem proti Falenovi s Myškinem, náhodný příklad, jo. Bohužel friendly nejsou, takže je to náhodný. Supercell nás vytrolil. Supercell nás vytrolil, jelikož jsme viděli ten youtuberský meč u Orange Juice, takže jsme si mysleli naivně, že to tak bude. Bohužel nás zklamali teda, takže si musíme dát s Falenem tady proti nějakým Asiatům, si budeme dávat tady 2 versus 2, tak uvidíme, jak to teda dopadne. Máme připravený nějaký deky. První hru pojedeme se svýma normálníma dekama. Já tady mám teda nějaký svůj Lava Hound deck. Falen říkal, že má nějaký Hog Rider deck, nějaký Fast Cycle.
No, něco také, uvidíme, co to bude. Potom tady máme nachystaný, že já pojedu takový spíš tank troupy a takový hrozně drahý karty. Tady mám prostě v deku a Falenta má zase nějaký jako goblin gengy, skeleton army a takovýhle. Já to budem všechno točit. Tam se to bude točit úplně jak, nevím kde, hele. Vyciklím to jako tikel. Hele, tak teď buď připravený, protože teď je tady 16 lidí online a jestli to přijme někdo, kdo to přijmout nemá, tak budu pěkně naštvaný a poletí z klanu. No, pojď tam, já budem spamovat gombík. Jseš připravený? No, jsem připravený, jsem, pojď. Tak je to tam, clan battle. Jsem tady. Teď jsem rychle překlik tvůj deck, takže úplně přesně nevím, co máš teda, ale... To je jedno. Položím asi golema, co ty na to? Daj golema dozadu, no. Daj golema. Dobře. A já to budem cyklit. Dobře. Počkej, ale teraz ty máš ten tankovský deck? Já mám takový ten... Ježíš, počkej! Tak vydaj, jak jsi... Já jak, jsem ukazoval ty deky, dámy a pánové, tak mám úplně, tak mám přesně to, co jsem nechtěl. Hele, koukej, lok. Pozeraj, jak to vyhra. Tak to byla domluva, prosím. To byla profesionální kukaj, domluva. Pozeraj. To je nic, to vyhráme, pozeraj, kukaj. Pozeraj se. Koukám. Krásná raketka, možná. Bum, zabij ho. Dobrý. To ne! Ten golem to dobrý trojil. On prostě utek, no, z toho. Se rozhodl jako, tak tady nebudu. Ani ne, že utekl, ten golem ho odtrčil. Jo. Tak to. Peka jede. Paní dobrý, Peka. Dobrý. Domácí. Dobré, teraz to, ale toto bychom mohli vyhrát, počúvaj. Jako, vypadá to skvěle. Hele, já si šetřím na 3 muškety, jo, ty mu tam pak vysadím. Tak to, nedávaj počkat 3 muškety ještě, radši. Jo, to bude překvápko nakonec, že jo. Tak, ty dobře, brďo. Dole. To bylo dobrý tornádo, on nám pomohl. No a je to tam. Sledu, pozeraj, aha, ty. A to máme také, to máme deky zlé. Tak a teď koukej, jo. To len počkej, budeme mít normálně. Překvápko. Překvápko, jak si, no, dostal, ale jo. Ale nějaký trošku demíž stačí. Přesně tak. Jsem bez elíku, mám hrozně drahý trupy, ale mám připravený zep, jestli něco přihodí, jo. Dobré. Je tam. Daj. Bum, dobré, ty pozor. No, teda ideme jako. Ideme na tři korunky, to musí být tři korunky, aj keby nevím čo. Dobře. Sleduj to. Golema dozadu, že jo, zase. Daj popnu. Dozadu, no. Já to vylogujem toto, to je nič, mm-hmm. Ryža. Dobře. Proč tam dal ten, jako to jsem nepochopil, ten jeho, ty jejich, toho jejich tornádo teda. Proti tomu nic nemám teďka, proti. Tak. Já mám, neboj se, já to vyjistím. Dobrý. Aha, zepnul to. Nevadí. My jdeme po třech, nám je to jedno, že jo? No, však mi nejde. Tak hele, počkej, já počkám, až něco přihodí. On přihodí Knighta. Tak to. Teď koukej. A dáme tam. Mušketa i Dart Goblin, bum. Všechno dolů. Tyjo, on zase utek. Pozre, to už jdeme na tři, koukej. Přesně tak, teď to jede. Pozre, bum. A to máme troll decky. Teda přesně ty máš tak. Troll deck a já mám dolů. No. Pozre, to prostě jsem to připravený na skeleton army, jestli něco přihodí. Je to tam. Skills. Nádhera. 3 hvězdičky parádní. Ty brďo. Hele, jako čty se to dobře. Ogi plus Fallen Regic. Fallen Regic. Falogi. Falogi. Je, to se... Je, Falogi je lepší. Falogi, rozhodně. No počkej, daj si tak, idem teda. Jo, ten deck teda. Alebo... Tak jdeme ještě jednou troll deck, nebo mám si to teďka zase obrátit, že já pojedu normální a ty pojedeš ten dobré, druhý. Tak... Jo? Tak teda si dáš normálně, já si dám ten troll. Jo, potom si dáme obě dva troll, alebo dobře. Normální. Dobře, to beru. No, stejně ty betly jsou rychlý. 3, 2, 1. Házíš ty nebo já? Daj ty. Dobře, 3, 2, 1, teď. No, mal bys tam být? Dobře. Tvůj dečík. Lava balon. Lava balon, no, já tak teda to nevím. Já jsem v videu nadával. Na balón s lávou. To je tak strašně silný kombo. Aha, jo, takhle. Já zase nesnáším Royal Giant decky. Hele, já jdu rychle, jo, já to prostě pušnu. Okej, no problému. Já to takto ti tam podporím. Ty brďo, ale dobře to znamená. Já jsem to jsem šípnul úplně vystresovaně. Klud, ukludni se, nebuď v strese. Předýchaj to. Jonka, tak to teďka nevíš, co se stalo. Mně vypadly bluesteky, ale už resetuju, za chvíli jsem ve hře, jako. Kam jsi šel? Kam jsi šel na výlet? Dobrý, jsem zpátky ve hře, dobrý. A ještě chytám elík. No,
A já to budu muset nějakou hrát, co to sám. Ty brďo, já jsem, mě se teďka na chvíli seklo, tak teda ten Jesus. Výpadek, ten výpadek nás stal hodně. No dost, že hodně. Logneš tam, ne, děláš něco s tím barelem, ne? Dobře. Ne, nechaj to tak. Ty jo, on jak to klonuje furt, to je hrůza. Já jsem připravený s lightningem, jo, jestli něco hodí. Okej. Okay. Tak tady... Tady nic moc, teda. Dobré. Posílám balon. Dobré, tam by mělo věžička dole. To by, jo, tohle vypadá slibně, on pošle fireball, očekávám. No, věžička dole. Jo. Okej, okay, a teraz rychle na druhou stranu urobíme push, pozeraj, bum, bum. Tak a tohle je Brutus, tohle je Brutus, ale. Dios. Tak ten lock byl dobrý. To bylo rychlá smrť. To jsme šli dolů. Jdem po třech, nebo jdeme na druhou? Šipuju, šipuju, šipuju. Tak já jsem to logol. Dobré. Ale, pohodě. Domluva je to. Tyjo, tak počkej. Já vím, že lightningem se nemá bránit. Promiň, ale jako... Pohodě. No, přežili jsme to, takže... Dobré, to je dobré. OK, dáme to. Co zkouší? Já nevím. Málem jsem tam dal ty miniony teda. Jo, no, tohle je v pohodě. Ještě... Jdu lávu, hele. Dobré, chod doprava, no. Chod doprava. Ten barel jde úplně blbě, to vidím. Op. Vedle teda šel. No, tak ten clone spell byl... To byl dobře využitý teda. Balón, posílám. Je preč, tak. A čekáme. Tak. Tombstone, Tombstone, v pohodě. Dobré, tak to dáme preč tyto jednotky. Ajajajajaj. Teď očekávám, že něco ještě pošle. Hele, málem jsem mu tam dal tu, ale dobrý. Jeho towerka je dole. Jdem, tyjo, ta fireballka teda, to bylo zabijácký. Počkej, zkusme takhle. Nestíháme. Ale to dáme, nebojte. Stejně nestíháme. Pozri, čas jsme přehlídli. Ještě si mohl, co jsi si dovolil, takovou chuťovečku, to si určitě naschval lívou. No, to bylo jak pro efekt, no. Museli jsme těm noobům dát nějakou šanci a... Ale tak v pohodě. No teraz si dáme oba dva troll deck, alebo oba dva normální? Oba dva troll deck a potom oba dva normální. Dobre, počkaj, ja si tam vymením asi toho, toho elektrovizarda za niečo rýchlejšie. Za nejaké fire spiritky dajme tomu a... Ty máš megaminiona tiež, či nemáš deku? Nevadí, dobre, nechám to takto, uvidíme. Hele, ty už máš, ty nemáš banditku, jo? Jsem myslel, že máš teda. Nemám, to si šnup. Já jsem se s tím trápil, já jsem dal asi 300 gemů jsem do toho dal a vůbec nic, jo, takže... Já jsem dal asi 500. Lebo jsem nemal štěstí, no. No, to, je to o štěstí všechno. Já jsem dostal kantery proti mě, víš, jako to není... Ten draft challenge není dobrý. To je ten matchmaking. To je ten matchmaking jejich, to je prostě strašný podvod. Ale ne matchmaking, to je o tom, jaké karty ti dá, víš, keď ti dá proti ti prostě... Mal jsem asi 3 meče za sebou, oproti sebe mušketky a já jsem mal na ruky akurát tak šipy. A čím jsem mal zabít? Šipom? Mušketky. No. Víš, to jako... je o tom, jaké ti dá karty. A keď ti nedá karty, tak si... Čau, přesně tak. Já už jsem připravený. No. Počkaj, mám ten rychlý deck nastavený. Mhm. No, dám tam na město toho Mega Miniona nějaké... 19 lidí z 50 online, tak to u nás dlouho nebylo, teda musím říct. To lebo jsem přišel já do klanu. No, jasný, tak se to hypelo všechno. No počkaj, posílám, já jsem připravený, len hoď potom. No. Povedz kedy, 3, 2, 1, teď házím. Dobré. Máš? Dobré. Jsi to ty, dobrý. Ty brudo, tak to je hodně rychlej deck. To ty jo, tak to pojede. No. Tak jo. Golema já dozadu, počkám na 10. Vyciklit, lebo já to budu muset vycyklit pomaly, lebo kým to tam ty dáš, já to budu takto vycyklovat. To by mohla být pěkná damage, jestli tam nic nemůže. Hele, tak oba půjdou. Ale já jsem neskočil. No, dobrý. Co tak s tím? Dobrý. Baby Dragon půjde. Bowlera mám dát? Počkej. Tady ne, raket. Nemusíš řešit takéto věci. Jako... To by se postaralo, to neboj se. Nestresuj, klud. Musíš si... Hraju, každý máme trošku jiný herní styl, jak tak zjišťuju. ty jsi poplašený. Ne, já jsem noob. Ale však já nejsem dobrý. Lock? Dobře. Pohodě. Bowlera? No, daj bowlera, no. Ou. Ale no,
Tak tady to distraktnu. Dobré. Tak já to takto rychlo zabijem těmi minionmi. A to tu zabije vůbec. Okej. Okay. Tyjo, já tu banditku nesnáším. Musím, opravdu to je... To je tak strašně blbá trupa. Jsem to vyřešil. Mám tři muškety. Zdaň ho. Tak. Tak a pozor. Tak schválně teda je. To jsme mu nedali teda, no. Tak já jsem bez elíku, totálně. No, já si značím, tam 6 elixirů mám. Já teďka taky 6. Máme 12 pozerateľov. No, teda to je hodně dobrý. Já mu tam dám ten poison, aby nenačítoval elixír. Teda im, já furt myslím, že to je jeden hráč, nevím prečo. Golem, dobré. Pokládám, že tam zase dělat. To sa mi neprestáva. Hele, loguju. Ešte chvíľku, ešte nie. Dobre. Ja to lognem. Tak, teraz tam dám. Teraz to zapneme. Dáme tam rýchlo niečo, aby to porážalo. Dáme tam poison, aby sa to dostalo preč. Toto dáme. A ty brďo. Je to rýchly teda. Až chvíli nestíham sledovať. No, tak toto nevyzerá pekne. To ne teda, to... Toto nevyzerá pekne, táto hra. No, počkaj, ešte to musíme nejako... No, tak teda ten vzduch tady, ten... No, poďme. Choďte tam. Okay, ja som... Nám by šla tady na... No, tak teda... Tak je to troll deck, hele, my tady jenom trollíme, my jsme v téhle hře úplně tak jako... My jsme až tak dobrý, že prostě nepotřebujeme nějaký normální to nemožme, deky. To prostě nemůžeme jich len tak nechat vyhrat. To ani nebudem počítat tuhle bitvu. Teď oba normální deky? No, můžeme si dát oba dva normální. Tak já mám teda ten lava deck. Dám si jiný normální, jako jsem mal ten... Hele, mám tady Mušketýr, Hog Rider, Ice Golem deck. S Fireball Kowlogem a... Já si dám Pekka, Furnace a... Dobře. Já to zkusím s tímhle, s tím deckem, to by mohlo být taky zajímavý. Jedno, daj si ho ty čo. Dobře. Tak teď to pošli ty, hele, ať to tady furt neházím, já takhle... Tak jsem připravený. Já nevím poslat, já mám klan čestku ještě otvorenou, neotvorenou. Jo, aha, tak jo, posílám za 3, 2, 1, teď. Dobré. Máš, dobrý, vypadá to, že máš, skvěle. Miner jo, taky, v deku, dobře. Uvidíme, tak jaká se postará o nějakých tankovách. Mám jít Hog Rider, já jdu Hog Rider push, rychlej. No, pojď. Já ti tam dám furnace, nech se to trošku podpory. No, tohle, no. Jo. Tak, a ještě bude damage. Hele. Ček, ty. Paráda. Pozor. Ty brďo, to bylo dobrý. Wombo combo. To teda. Hop, pozor. Pary spiritka skočila. Dobre, ja začnem backov, aby som tam porazil toho. Ja jdu mušketu dozadu. Kameného. Ja to lognem. Jo, to jsem chtěl. Hele, tak tady je jeden lock. Já dám druhý lock. Já dám druhý lock tady. Dobre, pohodě. Máme to to. Postará o ten... Tady trošku... Bobl? No, tak teda to Inferno. To Inferno se dobře chytlo. A nemám zap, či mám zap? Já nemám. Hele, Hog Rider, ten pošle teďka něco. Ale to je pohodička. To je pohoda, nemusíš tam nic dělat. Jasný. Dobre, ještě mušketa si strelí dál aspoň. Raz, ještě raz. Ještě? Ty jo, tak pozeraj, to je dobrý. Pozeraj. Ještě se nás skoro ani nedotk. Koukám. Já tam dám furnace. Dobře. A já tam dám furnace a dám ho dozadu více, aby si mohl hodit před něho potom kanonke. Dobře. Tak jo. Ale ještě nie, teda to nemusíš, to je iba na oba. Jasný, já jdu jenom, jo, tak teď kanon. Kanon. Tak to, musím to tam zapadať. Vizarda. Teď lock, málem. Ještě raz. Dobrý, stih to. Hele, já jdu na druhou stranu, musíme trošku, aha, počkej, já jsem bez elíku. Já jsem myslel, že stihnu Hog Rider. Kluď, to se postará. Nič. Tak, Hog Rider jede. Ty jo, dobrý poison. No ale ještě aj tak nevadí. Dobré, máme to.
Tohle už bychom... Nám tam zepnul High Spiritka. Zapnu, musel dobré, ještě si tam pošleme. My když budeme chtít, tak si tady potom dáme Poison a Logi, takže... No vlastně ty máš i Minera, takže ono to bude jednoduché. Tak, pozdrav, jeden hele. Log, to je všetko. Na jeden log. Tak ho jsem ho tam hodil dřív. Dobré. Joj, takže... Máš? Dobré, mám, mám. To. Vidíš tu jeho towerku? Tak. Tak. Pohodička. To si robíš srandu. Teď hele, krásný log i přes princesku to vezmu. Na ten jeden hit point. Tak dobrý, já si myslím, okay, že teďka už hrdě... Dva. Ještě jdeme na druhou, pojď dobře. Na druhou. Dobře, du. Pome, pome. A hop. Klusom. 3, 2, 1. 3, 2, ty jo, ale to by ještě šlo teda, ta by ještě byla. To by šlo, určitě bych měla dali na to. To teda. Conclusion, vyhrali jsme. Hele, dnešní statistika 3-1 mám pocit, že jo? Jak na to tak koukám? Ano, 3-1. Jednou jsme prohráli proti těm týpkům. To jsme hráli jeden trolldeck, jeden... No, právě. Nebo full legend. Dáme si obě dva rychle cycle decky. Dobře. Úplně rychle. Dáme si... Hograjdra? Postav si deck za najlacnějších kariet. A Hograjdra k tomu, ne? Aby to za něco stálo. Můžeš si dať Hograjdra a já si tam dám raketu, aby jsme to mohli vytočit tak. Ty brďo, tak to bude... To bude síla. Řežba. Nebude to úplně nejlevnější deck, ale použiju tady Goblin Gang rozhodně, protože okay, to je... Ok, já si dám úplně najlacnější, jaký je. Dám tam log. No, nebudem úplně najlacnější, tak mám 2,3. Mám 2,4 jako, takže... Necháš tam zrkadlo, počkej. Necháš si zrkadlo. Jo, tak ty si ho tam... Ale pozeraj, kukaj. Budeš mít nějaký raket deck, jo? Ne, jen si raketu. Budem klonovat. Klonovat? Ty brďo. Mm-hmm. No, bude tak to bude. Klonovat. To bude zajímavý. Máš tam aj nějaké spely? Mám tady log. Log, dobré, tak já dám na město logu. Mhm. Dobré, no pojďme, můžeme jíst? Tak jo, můžeme jíst. Počkaj. Ne, jíst nebudeme. Dobrou chuť. Hele, já jsem připravený. 3, 2, 1, teď. Poslal jsem dobrý. Dobré, jsem tam. Pozeraj, jak jde. Koukám deck. Ty brďo, tak to pojede. Tak jo, hele, tak jdeme úplně hned ze začátku. Pošli barel, pošli všechno, co máš. Počkaj. No. A já jdu na druhou stranu a pozeraj. Počkaj, ne. Ty jo, tak to snad nemá nějaký drahý decky tady tyhle ty dva. Furnace carry down. To si děláš Ježíš. No. Jaj. Tak teď jsme dostali. Kdyby nemali ten druhý log. To teda. Si, že by ten... No, kdyby neměli, tak jdou dolů hned úplně, no. Co by to s nimi spravilo? Tak počkej, obalovna se snad postarám, takhle. To je v pohodě. Doufám, zomri. Počkej. Zomri balon. To ne! To si robíš srandu. Tak ten jeden tam toho moc neudělal, teda no. Hele, musíme udělat něco následujícího, rychlýho. Když tak, hele, vypadá to, že tady ty dítky budeme muset raketovat prostě until the end. Ale já nemám raketu. Ty jsi si nedal nakonec? Je to ti podal, že mám raketu. Mhm. Uvidíme, co z toho udělal. No, ne, dobrý. Cože? Tak teď jeden lock, no. To je jeden lock, to je celko v pohodě. Tak no, to, tak to jsem dal dobře. Dobré. Tak to bylo... Ta láva šla úplně za pár vteřin. Zapněme. Já to lognu, dobré. To máme na jeden lock a ještě musíme dát tu jednu věžičku nějako rychlo. Takhle a Hograjdr, rychle Hograjdr, i když on zase má úplně všechno, co chce. Zase ta věžička. 3 hit pointy, já jsem zvyklý asi na lock na dvojce, nebo já nevím, co to tady má být, ale... Ne, ono to má menej damage, tuším, v tomto battle. Jo, tady je všechno jako trochu menší, viď? No. Tak tady s něčím už ale nemůžeš počítat. To je v pohodě. Tyjo, to jsme mohli počkat, než ten golem to, ale Ice Golem teda. On tam dá teraz lock, pozeraj. No, prosím. Tyjo, teď jsem tady chvíli čekal. Tak. No, to ty tak počkej, teď tady hoď ten, no. Tak, dobré, to by se mohlo postarat. Zap.
Ty brďo. Pojď. Ale ještě nemáme tu druhou věc zabitu. Zepni mu to, nebo máš něco? No. Já to lognu, když tak. Logni to, no. Ty brďo, to ne, tohle, to ne. Já, ale toto dobře vyzeralo. Škoda, ty, že tam počkej, ten log na začátku. Ten log na začátku, ten udělal úplně všechno, no. Ale kolik tasoval ty goblinu? Hele, tohle mě baví, musíme dát ještě jeden. Dobre, dáme ještě jeden. Dobre, a teraz by mi mohlo víc to kombo. To bylo dobré kombo. Co kdybychom dali Elite Barbary a furt bychom je klonovali a mirrorovali? Prostě Elite Barbara... Tak si daj Elite Barbarou, keď chceš, ale já si nechám takto, aby som to mohl vytočit. A já budem točit ty jednotky. Dobře, já budu... Elite Barbarou? Jo, já si dám... Daj tam na město toho Hoga, daj na město Hoga Elite Barbarou. Přesně, to jsem dal. Místo goblinů dám tohle a... Mám nápad. Přesně tady i... No. Swagger Petkol mi pomohl tady. No, dobře. Já jsem připravený, řekni, až budeš připravený a rozdrtíme je. Rozdrtíme je to... Jo? Tak jdem na to, tak jdem drtit. Připravený, tak pověc kedy. 3, 2, 1. Teď? Chytáš? Joy. Dobře, jsem. Skvěle, vidím. Som tam. Co máš? Som tam. Mirror máš, dobře. Já jsem ho tam naštěstí nedal, mám pocit, já mám rage. Tak já hele. Mám to wombo combo na začátku. Tak ticho doleva, já pojedu doprava. Dobře. Elite barbaři jedou. Nemám... Ty to... To co? Choď. On asi na to nic nemá, počkej, to si děláš srandu. Kým tam stihl dát něco. Ty brďo, to bylo teda. Hele, já tady distractnu toho, toho jeho executionera. Teraz. Dobre. Tak, to víš, to jsem zahrál úplně na profesík, na profíka. Tak, teď nemám Elik. Já jsem to zahrál taky blbě teďka. Dobré, dobré. A super, aspoň nějaký damage, pozeraj na tu pravou věžu. Furnejska dostane. Furnejska dostane na zadek. Elite Barbary, v pohodě. Tak zapněme to, nech to jde preč. Ještě jeden zap dáme zrkadlovi. Oh, počkej, teď já nemám nic na tu jeho. Já mám ty, já mám Fire Spiritky. Jo, dobrý, ty zachránili. Tak, barrel. A hele. To mělo být preč, dobré, to vidíte dole. To je strašný troll tohle to všechno. Ježiši. Tak, ještě to vyklonujeme všechno. To by mělo být dobrý. Počkej, ne, není to dobrý moc. Jako tady no, toho Hograidera, proti tomu Hograiderovi tady byly dva spiritní. Nevadí, ještě to musíme vytočit, to musíme vyhrát prostě. Neexistuje, že to nevyhráme to. Máš něco na tvého furnejsku, bych tady potřeboval vyčistit cestu. Ani nie. Ty brďo, on to zepil. Tak ta worka, dobře, nevadí. Dobře, počkej, daj tam one, daj tam ty barbarov, já tam dám barel a ještě jeden barel. A ještě jich to sklonujeme. Tyjo, tak ty elit barbaři šli rychle dolů. Ale tyjo, ten barel dal dobrou damage, to je jako, ne že ne. No, to si, aspoň si to dal nějaký damage. Tak, dobré, teraz zamrazíme mu takto. To choď preč. Tak. A. Pošlo tam, kde jsi. OK. Tak. Dobrý. OK. A ještě raz jdeme barel. On má furt tu, já nemám ten lock, no, co jsem tam měl původně. To jsem zle vyklonil. A ty chvíce, jsem tam, kde jste. Barel, ty jdeš preč. Tak. Toto bude těžké ještě to vyhrát. To bude ještě hodně dlouhý boj teda tohle. Doufám teda, že to bude dlouhý boj, jako aby to nebylo nějaký úplně. Tyjo, počkej. Double Hograider, jo, to si děláš srandu. Choď preč Hograider. Dobré. Pojď barel. Idem. Nie, dobře vezíš, otočil. Ježiši, toto je soustředění, já nevím, co, ani nevím rozprávat ty rychlosti. Já jsem úplně stichá jako. To je soustředění level maximus. No teda, ale teď jsme to dobře zahráli teda.
Tak. A pojď, pojď. Jsem chtěl dát klon, nedal. Bude mu to moci zase zapnout, lebo to přijde k věži, tak to nebude. To jo. Tak jo, dobrý. Tyjo, jak nepustili toho Hograidera, tak to bylo dobrý teda. Ale musíme tam rychle zabít tu vežičku, lebo už to začíná být. Máš něco proti týmto veciam? No, dobrý. Ten zep. Tak teďka úplně hloupá ta, já vím. Tak ale já si myslím, že jemu teďka stačí... Jaj, toto zep. To byl špatný zep. Nevadí, dobře. On nás tou skeleton armou nás nepustil na towerku. Já jsem vlastně ani neměl možnost naklonovat ty elite barbary, tak bych to udělal. Takže škoda. Ale aspoň sranda, to je sranda. No právě, ale hele, mám náladu ještě na jeden troll attack, musíme si jim pomstit, všem těm hadákům. Můžeme si dať u mě na video potom ještě takyto. To je pravda. Hele, jako já tady natáčím už 3/4 hodiny se všema našema nepovedenýma scénama. Takže já si myslím, že by to pro dnešní video stačilo. Jak jsem říkal, Petkol tady, hele, dáme si u mě Falene. Pokračovaně. Petkol tady kolem mě celou půl hodinu běhal a věšil na mě, běhal po pokoji a teď vidí přívěšky, teď vidí brejle, teď vidím hadry, věci a všechno na mě naházel během toho videa. Poznává nové věci, ano, přesně jak jsi řekl. Petr se baví, tak jo. Já bych chtěl teda všem poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. A pokud se vám teda líbilo, tak ho nezapomeňte olajkovat, mrkněte se na koment Falena, na channel Falena. Měli jste ho na kartě na začátku, myslím si, že pokud se to povede, nevím jestli to jde, ale dávám ho na kartu ještě jednou, tady takhle nakonec, aby si zasloužil tu velkou reklamu, jasné? Rozhodně neplatí. Ještě také money dávám do toho, víš. No právě. A uvidíme se teda zase u dalšího videa, mějte se krásně, loučí se Ogi. Čau ti, já jsem Polen, loučím se s vámi a já. A Petkol se nerozloučí. Čau. Tak čau, mějte se teda krásně a nazdar. Ale nevírejte Petko. Ježiši Kriste, to bylo. On tady na mě normálně, hotovo, on tady na mě normálně věšel i baterky, nebo co to je?